Tak, povrch, na kterém vyvažuji. Čím širší ten povrch, tím jednodušší na vyvažování. Zároveň, když je to dostatečně široký, tak abych si, když použím tu chodidlo, jsem se mohl opřít o ten palec, tak je to samozřejmě výhodnější. Tady to je relativně plochý, relativně stabilní, o to je to snazší. Když bych byl na kulatém povrchu, to víc potřebuju chňapnout si tou nohou ten povrch. Takže kdybych vyvažoval na něčem jako tohle, tak si dokážu aspoň částečně položit plochu toho chodidla. A líp se mi vyvažuje jak do strany, tak dopředu, do zády. Tahle šířka povrchu ideální pro začátečníka. To na celou dloužku té nohy. Furt si můžu hrát s tou rovnováhou a tím přesunem. Ale to nebezpečí mi minimálně od země. Nic mi nehrozí. Zároveň se můžu naučit pracovat s tou rovnováhou a naučit se vyvažovat schodidla, než to přesunu na to zábradlí a dostanu strach z té vešky nebo z toho, že spadnu, že nedokážu ten pohyb ovládat. No a jak zůstanu v klidu, když už jsem hodně nahoře a jedno, jestli je půl metru nebo metr a půl, ten strach se sice bude stupňovat, ale ta reakce toho těla je obdobná. A jeden z těch způsobů je, že se soustředím na svoje dýchání. To zabrání tomu, abych přemýšlel nad tím, jak špatně našlápnu nebo vysklouzne noha a rozštípu se. A začnu se víc soustředit na to, co se děje teď v přítomnosti. A mám lepší nebo mám větší pravděpodobnost toho, že nespadnu dolů. Proto většina lidí vlastně má ráda tohleto vyvažování, jen protože to není tolik fyzicky náročná dovednost, ale je to hodně náročný na to soustředění a na tu schopnost přejít vlastně do klidu a soustředit se na každý krok a každý aspekt té techniky toho vyvažování. No a něco takovýhleho by byla ideální tloušťka pro procvičování té techniky vyvažování. Zároveň je to zábavnější, že je to mírně do kopce a z kopce, takže ten kotník je tam trošku víc nabáhnej a je to větší zábava. Na něco, co si dávat pozor, jsou tyhle ty natřený zábradlí, protože zvlášť teďka na podzim nebo v zimě, kdy ty boty budou mokrý z toho, jak člověk padá vedle a ta barva s tou gumovou podrážkou prostě hrozně to klouže a jsou z toho dobrý držkopáry, takže něco takovýhleho malinko tlustší, kulatý, mírně zrezlý, mírný sklon do kopce, z kopce, ideální na hraní si s tou rovnováhou těch přesunů. Zároveň je to toho metr od země, takže když spadnu, takže to nebude žádná taková tragédie a můžu se soustředit víc na ty detaily. Samozřejmě čím víc budu od země, tak tím víc můžu do toho zapojit to vyvažování z těch boků, z těch kolen a do pomoci těma rukama. Takže tohle ideální pro procvičování.